Hezký den, milí čtenáři. Připravili jsme si pro vás již 31. vydání týdeníku Jalovec. Přečtete si, že Čunek nemá stále vyhráno a proč se na Vsetíně střílelo. Přinášíme informace, jak opilá řidička nabourala policisty, nebo že školka v Rožnově, která byla uzavřena kvůli nákaze, je opět otevřená. Dozvíte se o žháři, který řádil v Nedašově, nebo jak meziříčtí strážníci zachránili muži život. Přinášíme také spoustu informací ze světa sportu a kultury a nezapomněli jsme ani na děti, gurmány a luštitelé. Příjemné čtení týdeníku Jalovec vám přeje Aneta Blahová. Najvěc bacilů zničí gořalka, to je jasné. A najvěc informací je v Jalovcu. Jalovec vycházá každé úterý.